Dobrý den, jsem makléř Michal. Nacházíme se v Komenských Osadech a přes řeku, na ulici Bohumínská, mám pro vás dvoupokojový byt ke koupi. Pojďte se podívat. Je to byt v osobním vlastnictví, který prošel částečnými rekonstrukcemi a má kouzelný výhled na park. Díky měsíčním nákladům, které jsou 4000 korun, včetně fondu oprav, je tento byt ideální nejen na bydlení, ale také na investici. Ložnice je v tomto bytě řešená samostatně a společně s obývacím pokojem je orientovaná na jižní stranu. Obývací pokoj je průchozí do kuchyně a najdete zde také balkon. Slezská Ostrava patří k žádaným lokalitám nejen kvůli výborné dostupnosti, kterou oceníte, když půjdete na nákupy, za zábavou či sportem, ale také se jedná o bezpečnou lokalitu, kousek od centra. Zaujal vás tento byt? V tom případě mi zavolejte a uvidíme se zde na společné prohlídce. Do té doby se mějte hezky, zdraví vás makléř Michal.